Jo, čus tam pane, vítám s Patrícou Černé, dneska toto je video s Jirkou. Čau Jirko, řekni něco do videa. Hele, toto bude první díl, kde budeme hrát s Jirkou společně Rec Room a budeme tady dělat různé blbosti. Jednou jsme natočili stream, možná dvakrát, nevím, ale neudělali jsme z toho video, takže jsem se rozhodl, že budeme tady natáčet video, takže... Jirko, tady je teďko jedna týpka, která má na zemi hodně pítíček a skládá to do krabice. Ha! Dívej! Pojď si pro to, kámo, pojď si! Pojď si! Dá se nakoupit další! Dej na to zapomeň! Seber to rychle! Seber to! Ne, jo, mám, ne, jo! Mám to, yes! Jsme vyprankovali pěkně! Wow! Hej, ona po nás hodila! Ona po mě hodila si míče, kámo! Jirko, ta týpka po mě hodila si míče! Ona po mě chce házet věci, to není fair, bum! Ale no tak. Okej, takže ty jsi prodavač, počkej. Jirko, jsi tam? U toho? Jo, dobrý, čau. Takže jak bych tím začal? Haló! Ty kam neslyšíš? Ty, já mám peníze! Nebo zastřelím tě! Nebo tě zastřelím, dělej! Dej peníze! Dělej! Něco dávám prostě, já nevím co, ale... Zdrám! Hehehehehe. Tohle leták akorát druhý díl. Ale zadarmo! Ne, on je velký! Zdrám! To není fér, já chci vykrát obchod a to nejde. Ale zadarmo! Jo, můžeš! Neměl jsem mu žádnou zbraně, neboj, neměl. Ne, on mi to sebral! Dej mi to! Jestli že tady položil, mi to sebral, až brý. Ne, dej mi to! A já tady úplně po něm, kámo. Víš co? Jirko. Kámo, pěkně zákeřně na to jde. Ne, on po mě hází šipky. Hej, nemám nikdo na sobě? Hej. 10. Jo, fotečku na video. Let's go! Dobrý. Jo, že bíbíko, které je v tomhle! Počkej, jde. Moje fotka! Tak.
Takže lidi, followujte. Jo, a ještě, kdyby náhodou, pokud chcete si s náma zahrát, tak napište do komentářů a dáme nějaký sraz v Rec Room. Co říkáš, Jirko? Jo, díky. Takže naše jeho jméno je Králík 666. Tady to máte, ještě vám to potom ukážu, protože se to nám tady dotila. A já vám ještě potom ukážu, a to já jsem od Buffalo, počkej. Já jsem od Buffalo. Takže jsem od Buffalo. Jo, takže potom vám to ještě ukážeme, jo. Já tu vlastně tu fotku nepotřebuju, ale schovej si ju, Jirko, do zásoby, počkej. Máš jí. Hele, pití. Nom. Jirko. Já jsem si pronajmul tuhle kavárnu, takže já tady prodávám teď kávy a tak. Dobrý den! Jirko, ty jsi přivzal hosta. Dva hosty! Takže bratři! Tady máš kafe! Sorry! Promiň, já jsem moc třepů, jsem tady nováček! Ne, počkej! Za to je za účet podniku! Policie! Pomoc! Psychopat mě narání! Tak já mu ukážu, že se mě bude dovolovat. Udělám s ním deal. Buď on, anebo laser fan. Hele, týpku! Dám s tebou taký obchodní podnik. Buď tvůj život a tvůj krk bude pryč, anebo za to si vezmeš tady toto zadarmo. Já mám dortík. Nom. Yes, tak to jde v té nom. Já chci další. Ne. Jo, dej mi jenom jeden. Díky. Na zdraví. Ne, to si nech. Dostu nechat na lepší časy, kámo. Kámo, hasíš tady, stoj tímhle. Hele, tak tohle je trash. Kámo, to je borec. Hej, kámo, on má rádio, kámo. Dívej, Jirko. No. Ahoj! Hej, Jirko, počkej, pojď sem, kde seš? Jirko, za tebou. Hej, proč jsem jak malej? Jo, to jsem větší, jo! Jirko, tady patřím. Jirko. Jo, tady jsem, Jirko. Tady patřím. Jirko, tady patřím.
Počkej. Takže Jirko, zbývá 4 minuty, tak bychom to mohli ukončit, ne? Jo. Jo! Yes! Boom! Takže, lidi, jestli teda chcete nějaký sraz s náma, tak tady je moje jméno. Od, d, bu, f, f, alo. 162, tady máte chvilku na to spodívat. My vám ještě potom napíšeme, jak se tam jmenujeme a tak. Takže já, toto je můj profil, potom vám to napíšu do popisku. A ještě tady je Jirkův Králík 666. Takže lidi, se s váma loučíme. Jirko, že jo? A do dalšího videa. Čau!